Vyšel. Vyšel. Jsme si nasadili krosny a právě odjíždíme z Millerhamna. Takže pojedeme tam, až kam bude sníh a potom to sejdeme dolů s lyžema na batohu. A slyšíte to? To je lavina a praskání ledovce. Nevidím. Tak jste to měli i s lavinou, která teda nebyla vidět, ale někde byla. Tak můžem? Tak jdem. Tak jak první. Ty? Ty. Yeah.